Já už si tak nějak pomalu začínám přebírat vedení oddělení. Tak jsem se chtěl zeptat, kdy to zoficiálníme. Dala jsem vám slovo, že se s váma za všechno vyrovnám. A to splním. Děkuju. Počítám s váma do čela nově vytvořeného týmu. A jo. Jakého? Pomníky. Budete otvírat staré neobjasněné případy před promlčením. A ten tým, jak bude veliký? No to stačíte sám? Sám? Nebo si vemte toho blondiáka sršně. A přece, když jsme spolu prvně mluvili, ještě na prezidiu, o mém návratu sem na kraj, tak jste mi přece jasně naznačovala, první oddělení se ruší. Reorganizačně se sloučí s loupežema. A vedení tohohle molochu jsem vám neslíbila. Na to nejste dost perspektivní. Věk, předpoklady, staré myšlení. Vy si ani neumíte nastavit mikrofon k videokonferenci. Ale pokud byste uvažoval o konci kariéry, což bych plně chápala, určitě nebudu trvat na dvouměsíční výpovědní lhůtě. Byste možná stihl rozlučku společně s Kozákem. A možná bych vám sjednala bodák u prezidenta. Můžu ten mail rozeslat? Pepo. Je ti blbě? Co? Stalo se něco? Pepo! Pošlete sem rychlou. Kolegovi se udělalo zle.